Takže já vás vítám u prvního tutoriálu. Dneska se podíváme na Motion 5 od firmy Apple. Je to aplikace pro vytváření různých animací a podobných efektů. A musím zdůraznit, že tahle aplikace je jenom pro systém macOS, takže Windows nepodporuje ani Linux. Takže pojďme se na to podívat. Když spustíme aplikaci, zobrazí se nám takovýhle okýnko, kde je na výběr několika předvoleb. My si zvolíme Motion Project, je to ta úplně nejořezanější, máte nejvíc prostoru. Pak si tady nastavíme kvalitu videa, což bude 1080p, frame rate necháme, jaký tam je. A tady si můžeme zvolit, zda chceme určovat délku toho záznamu ve framech či v sekundách. Já tam nechám timecode pro čísla. Takže otevřem si to. Co jako první nás zaujme, tak je velikost náhledového okna, které můžeme vidět tady. Další je časová osa neboli timeline. Pak tady jsou vrstvy, jako u Photoshopu známe, takzvaný layers. A pak máme tady file browser a library nebo inspektora. Pojďme se teda podívat jako první na ten file browser. Tady máme naši strukturu složek tak, jak ji známe. Takže si najdeme do plochy, tady mám obrázek, přetáhnu si ho semhle. Trošku poupravím. Tak, nyní už vidíte, že tady se mi objevila nová vrstva s tím obrázkem. A vidíte, že zatím se nic neděje, je to obrázek. Tahle ikona, to je takzvaný inspektor, každý zná, kdo používá trošku aplikace od Macu, respektive od Apple, kde si můžeme tady trošku nastavit různé módy, jakože je třeba overlay, nebo třeba hard mix. A my si tam necháme ten normál. Drop shadow, to kdyby se měl ten obrázek menší, což si můžeme ukázat, jak se zmenšuje. Zmačkneme shift a okraj a tím se vlastně ten obrázek zmenšuje v poměru stran, nikoliv jinak. Takže dáme si ho na střed zhruba. Drop shadow, nastavíme si třeba na 100%. A blur. Tak. Nejspíš nevidíme, ale tady je vidět menší takový rozmazání na okrajích. Nyní se už teda přesuneme dál, kde je library. Tady máme různé filtry. Můžeme tady mít BitTV. Tady je preview, neboli náhled, který nám zobrazuje, co se vlastně bude dít. Jo, takže můžeme tady dát třeba color balance. Já bych tam dal asi tu špatnou televizi, efekt. Přesuneme přímo na to. A jak vidíme, tak efekt už je tam. A tady pomocí toho inspektora, který se tímto otevírá, nebo můžeme najít přes tohle, můžeme si nastavit ten určitý filtr, který tam je. Buď tady, nebo tady, je to jedno. Takže můžeme, jak moc se to má vlnit. Dal bych to opravdu trošku. Jestli to má rolovat, či jak to má rolovat. A potom si podívám i na animaci. Nastavíme si tady třeba saturnaci. Tak, trošku barevnější. Si myslím, že by mohlo stačit. A teď, když se na to podíváme, tak se to vlní opravdu jenom jemně. Nyní se pojďme podívat na text, který se vkládá tady přes tento textové pole. Klikneme a napíšeme třeba město. Změníme si tady text. Město máme. A zase si tady můžeme nastavit barvu, což třeba může být, já nevím, nějaká zelená. Pardon. Můžeme si nastavit tady neonovou zelenou. Chceme si zvětšit písmo, tak si zvětšíme písmo. Escapem se vlastně dostaneme z toho upravování a můžeme to dát sem.
Tak a nyní si můžeme nastavit tady na střed, do boku, jak chceme. Myslím si, že bychom to mohli trochu zmenšit. Tak. Nyní teda máme jak text, tak nějaký obrázek. Můžeme teďka si tam dát ještě nějaký tady z library, si můžeme dát nějaký behavior. Můžeme si tady dát nějaký text, který tam dáme. Můžeme třeba takovýhle, který tam najde. Jo, klidně ho tam dáme. Přetáhneme zas na to. A nyní, když si dáme pomocí mezerníku nebo tyhle šipečky play, tak uvidíme, co se stane. Viděli jste, že text najel. Já si to trošku zkrátím, aby to bylo rychlejší. Jo, to je ono. Nyní se ještě chceme samozřejmě podívat trošku na ten obrázek. Chceme ho nějak naanimovat, či něco s ním udělat. Můžeme zase pomocí tady těch různých behaviorů, které jsou vlastně přednastavený. Takže máme tady třeba takovýhle drift, či něco jiného, ale my se chceme podívat na to sami. Takže jak se na to podíváme? My si tady máme několik ikonek. Tady je kamera, tady je světlo. Podíváme se zatím jen na tyhle. Klikneme na město, nebo nemusíme, můžeme kliknout vedle. Zapneme kameru. Kamera se nás ptá, zda chceme připnout do 3D, jestli se chceme pohybovat ve 3D prostoru. My se chceme pohybovat, takže to tam nastavíme. Můžete si nastavit různý nastavení té kamery a tady máte několik předvoleb. Ta první je pro pohyb dopředu, dozadu. Ta druhá je pro pohyb do stran v rámci 3D prostoru. A ta třetí, to je všechno dohromady. S tím, že ta čtvrtá, to je pro rotaci v prostoru. A pátá, to známe, scale, zvětšování, zmenšování. Takže nyní si to vrátíme do původní. Pardon, znovu si tam dám tu kameru. A nyní už se pojďme podívat na nějakou animaci. Důležité je mít zaplý klíčování. Klíčování se zapíná tímhle červeným tlačítkem. Potom, co klikneme, se nám zvýrazní. Máme tady nějakou původní pozici, my ale nechceme. Podíváme se na nějaký už posunutí v rámci prostoru, takže trošku si to takhle posunem. Tak, move trochu. Tak, teď se posuneme třeba do druhé sekundy, kdy už ten text tam je. A můžeme se posunout semhle. Tak, to vypadá dobře. Možná trošku scalem. Tak, teď když se podíváme na to, jak to bude vypadat. To bude vypadat nějak takhle. Krátká jednoduchá aplikace, chtěl jsem říct animace. Potom, pokud budeme chtít si přidat nějaké světlo, přidáme světlo. Tady v tom světlu si můžeme nastavit, zda to má být bod, nebo to může být něco cokoliv jiného. Pak si můžeme nastavit různou barvu, ale pozor s barvou, protože ta se hodně promítá v celkovým obraze, takže bych dal něco z té bělejší. A intenzity můžeme si nastavit tak. Teď tady můžeme vidět, že je takovéhle kolečko, kde si můžeme nastavit, jak má se to světlo projevovat. My to uděláme tak, že vlastně pojede to s tou animací. Takže dáme to trošku nahoru. Dáme to trošku takhle, trošku si s tím pohrajem. Tak, ono to není moc vidět, ale kdybychom zvětšili intenzitu, tak můžete vidět, že to se mění to světlo. Můžeme si zapnout i shadows. Trošku zvětšíme. Když se na to podíváme. Tak. Můžeme ještě třeba naanimovat víc tu kameru. To znamená, že můžeme... Chtěl bych upozornit, že nemusíme používat jen tyto
funkce, můžeme používat ty, co jsou tady. Můžeme třeba si to vyrotovat. Takže když se na to podíváme potom teď, tak se můžeme vrát na animaci města, kterou jsme si udělali. Krásně to rotuje. Takže to bych udělal jako první tutoriál tomuhle programu na základy. Můžete si zde udělat jednoduché intro. Vidíte, je to opravdu jednoduchý, potřebujete k tomu strašně málo. Tak já bych se s vámi chtěl rozloučit a doufám, že se vám ty tutoriály líbil.